nebude, no. Já to doufám. Já bych tím věřil těmhle všim politikům, že neberou ty výplatky u těch 15 klubů. Já myslím fakt, že to jsou úplně neúplatní. Jsme asi čtvrtí na světě v úplatkách, ne, tak za nějakýma africkýma zeměma, tak já myslím, že tyhle si politici jsou ty správní, který neberou. Že neberou, neberou, že ne. Hudební hádanka. Co je to? Ta píseň? No to hodně, můžu s náma jen vodu na dolec.